Tady Petr Pavel Matika. Jmenování chci pokračovat v té sérii těch videí Bůh uzdravuje. Opravdu Pán Bůh nás na každém místě uzdravuje. Třeba s takovým místem, kde opravdu velice působí je kostel. Když vlezu do kostela, hned si uvědomím, že zde přede mnou ve svatostánku je živý Bůh a člověk Ježíš Kristus. Já, obyčejný člověk, se můžu setkat takhle s mým pánem. To si hned uvědomím u dveří. Potom, když dělám znamení kříže, měl bych ho dělat trošičku pomaleji a uvědomovat si přitom trojediný Bůh, Otec a Duch Svatý mě objímá. Je totálně se mnou. Má mě rád. Je mi nesmírně blízky a já jemu. Potom pokleknu před Panem Ježíšem přítomným ve svatostánku. Čeho se můžeme učit pro naše dobro a zdraví od Pana Ježíše ve svatostánku? Především dokázat se obětovat. Obětovat pro druhého. On se obětuje pro celý svět. Za každého člověka. V době, když vidíme, že málo lidí se obětuje pro druhé, bylo by moc dobré se učit od Pana Ježíše v kostele obětovat se pro druhé. Pane, už mě se obětovat a rád a nezištně. Další věc, které se můžeme učit od Pana Ježíše ve svatostánku, je mít čas pro druhé. On tam je 24 hodin na dobu, často sám a čeká na lidi. Ježíš má čas na každého člověka. Zase naše doba je dost roztěkaná, kdy nemáme čas jeden pro druhého. Je dobré se zastavit, zadívat se na svatostánek a prosit, Pane, nauč mě mít čas pro druhé. Další věc, kterou nás učí Pane ze svatostánku, je pokoře. V době, kdy každý chce něčeho dosáhnout, spíš v vlastních očích chce vypadat co nejlépe, nejdůležitěji být suverén star nebo superstar. Je dobré se podívat na Pana Ježíše ve svatostánku. On, Bůh a člověk, je přítomný v malé hostii. Pane Ježíši, uč nás. To je velice potřebné cnosti, jako je pokora, abychom byli klidnější a zdravější. Děkujeme ti moc, že nás uzdravuješ.